Zdravím všichni, tady je Flygun.cz, a.k.a. čarovné gameplay a let's play, a.k.a. je tu konec školy a před námi jsou 2 měsíce volna. Před pár dny vyšel trailer na Meet the Pyro, nebo Pyro, nebo Špiro, prostě jeden blázen s tím plamenometem. No a tam jsme se dozvěděli, že to je opravdu velký frajer, že je ve svém vlastním světě, ve světě duch, plnou duch a poníku. Kdo neviděl ještě tenhle trailer, tak bude ho čekat v popisu videa, určitě se na něj podívejte. A Pyro je moje nejoblíbenější postava, no já mu říkám rád Špiro. Špiro je moje nejoblíbenější postava a na jeho počet si zahrajeme dneska Team Fortress. První si ale upravíme předměty na našich 2 nejoblíbenějších postavách, což už myslím, že víte, že moje nejoblíbenější postavy jsou heavy, takže v překladu těžký. A Pyro. No, dneska budeme hrát opět za tyto 2 postavy a možná se dostaneme i k jiným postavám, třeba za medika, budeme healovat ty žebráky, teda naše spoluhráče. Můžeme si vyzkoušet o někoho trošku, ale určitě to začneme Pyrem. Tak, vintage, to by mělo být v pořádku. Všechno vidím, že máme vintage. Minule u mého videa na Team Fortress jste mi psali, že vintage zbraně jsou ty, které už mám nějak dlouho před nějakým updatem. Takže to už je taková rarita. Tak, čepka. Vyzkoušíme si tady všechno dát. Ne, to vypadá jak kdyby byl ve Vietkongu. Ne, to vůbec se mu nesedí. No, prostě kšiltka, nejlepší. Potom si tady můžeme vybrat buď profesorské nějaké brýle. Ne, on nechceme, aby vypadal jak profesor přírodních věd, jako Sony. Dáme si prostě jeho obyčejné vintage Pyrovision Goggles, to je jenom, no a samozřejmě je bílá hlava. Bílá, úžasná hlava. Heavy, že by se mu taky dali čepku, to taky, to vypadá jak Rusák ve Vietkongu a ve Vietkongu nemají Rusáci co dělat. Neměli co dělat, takže... takže čepka, to by bylo... Vintage, no necháme ho takhle. Takže tohle je příprava, mám něco na medika, nějaké ty jeho oblíbené rukavice, to je zase čepka, Pyro, brýle, a tady tohle, nevím co to je. Syringe guns. Oh, výborně, dáme si radši tohle, medic gun. Oh. Pane, bude lepší než tam ta sekra. Dobrá, tady a půjdeme opět na náš nejoblíbenější server, ne, nechci hrát teď procházet servery. tvse.cz, ne, nedělám mu reklamu, jenom je to můj nejoblíbenější server, no vlastně není to můj nejoblíbenější server, ale jediný server, který znám a na kterém hraju. A já už Team Fortress hraju opravdu minimálně, skoro dá si říct vůbec. A já doufám, že dneska Fraps ještě nemá prázdniny a že bude ještě v pohodě natáčet na těch 40 fps, nebo na kolik to natáčím, aby šel krásně, čistě vidět ten oheň. Odpírám, jak tam zapaluje ty jejich hřitě. Tak, ještě to bude trvat na chvilku, to nahrávání. Bude mapa Dust Bowl, to je mapa, která už tady byla od začátku, dá se říct. Útok, obrana. To je dobrý mod. Můj nejoblíbenější mod je asi tahání vozíku, payload, nevím proč. Asi z toho důvodu, že tam je Pyro hodně efektivní s Heavym. Vždycky si někam, nevím, třeba půjdete na nějakou střechu pod váma, vidíte, jak tam tahají ten vozík a vy tam jenom vyskočíte s Pyrem ze zadu a už tam mají, už jsou všichni, už si můžete dělat barbecue. To už prostě nemají šanci. Tak, ale už by se to, ježišmarja, tady venku jede nějaký, WTF? Někdo tady jede na klečkových brusích a má ruce v lilek, no nechci vidět na co. Tak. O, už hrajem. Tak, jaký tým si vyberem? Menstruační a nebo šmoulí. Šmoulí, nemáme rád menstruační tým, že to znamená krev a to znamená, že prohrajem. Wow. Wow, to je vlastně ten nový patch, že když jdete za Pyra, tak vidíte tak krásně. Je to ono, ne? Ten Pyromaniac, nebo jak se to jmenoval, ten patch, ale jsou trošku lagy. Co chce tady ten Heavy s medikem? Vůbec nemají šanci. No tak Heavy. Ten Heavy furt vzdoroval, ale nakonec jsme ho zabili. Je mrtvý a my jsme nedostali ani assist, tak co to je za bordel. Dobrý, ale teď už jdeme na ně a víte co, já si snížím FPS na natáčení.
Jsem zpátky a natačím s méně FPSkama, což by mělo být mnohem lepší. A já si tady tak káčím v zemi, nezemi, v zemi poníků, v zemi zmrzliny, prostě v pyrosvětě. Tohle je skvělé na Pyrovi, on je prostě hrdina, on takhle do nich vletí, prostě všechny zapálí a umře. To je jeho práce a akorát se modlí. Vidíte, teď jsem třeba zdal triple assist, 3 assisty, že jsem zapálil 3 ligy. No není to úžasná postava, tady vidíte krásně, jak se tam třpití, jdeme se tam podívat, jdeme se tam za nima podívat, je dorkík. A už ne třpití, já chci vidět třpit. Co tam chce ten... To... Ano, je mrtvý, výborně. Tam ten si nezaslouží žít v tomhle světě, nezaslouží si žít v tomto krásném světě. Protože jsou špatní a já taky. Tak. Je čas na Heavyho. Je to rychlá změna, ale... Počkej, takže teď... Teď všichni jsou v tomhle světě, no to je novinka. Výborně. A je tady nějaký Esubaroflex. No tak, kde jsou ti špatňáci, kde si jde... Ne, někdo z menstruačního, ty má už tam vidím bomby od Demomana, no tak kde jen. Co to je? Dobrý název, taky bych chtěl, aby se tak jmenoval tady tenhle tunel. Až někdy budu mít svůj vlastní tunel, tak ho takhle pojmenuji. Tak, a zdalo se mi, oh, tak tam jsem lakersky zabil toho spáje. Špáje. Tak, co tam chce ten... Žebrácký medic nikoho nevyhýluje. Jo, mě healuje medic, no to je výborné. Nemůžu si dopřát lepší luxus. Co tady chce ten engineer? Ne, nic dneska nepostavíš, ani ty pyro nic. Ach jo, mě je to tak líto zabíjet moje kamarádské pyra, ale... Co tam chceš s tou žebráckou sentrinou? A jak to, že už tam tu sentrinu nemáš? Aha, já ji zničil. Aha, tak to vše vysvětluje. Krásně tady pušujeme. Tady zničíme, ajajajajaj, v tomhle to je pyro skvělý, že prostě zadní vrátka to je jeho specialita. A zapomněl jsem vám ještě ukázat obchod, kde jsou super nové věci na pyra. Kdo viděl vlastně ten trailer Meet the Pyro, Meet the Spyro, tak viděl, že tam má takovou speciální zbraň, která místo ohně z toho zářila, to střílelo jenom dobro, prostě takové duhy, nevím jak se tomu dá říkat, prostě... To nebyl oheň, ou, oh, myslel si, že ho nevidím, ale to by ho neviděl jenom totální blázen. Tak, mému heavy mu tady krásně svítí pleška a mě zabil spy, ale co to je, sakra. Nějaké krytí, sakra. Ne, já tu půjdu první do toho, ahahaha, krásně. Tlustší heavyové mají přednost, sakra. Jo, dobře ty, dobře špion zabil jejího špiona. Tak, a zjistil jsem, že když spojíte nějaké písmena, zejména Pyro, a nějaké písmena, zejména Heavy, tak z toho vyjde Hero. To je úplně úžasné, že? Ne, tenhle je náš, dobrý, ale tam byl i nepřátelský. Já potřebuji medika, ale není nikde, tak si dáme náš vintage sandwich. Nevím, co dělá, když, jestli dělá něco speciálního, když je vintage, asi jenom je více teď prošlý, protože to znamená, že to je rarita, že už ho mám dlouho, takže asi prošlý, ale k tomu chutnal více. Což dává velký smysl. Ne. A ten Pyro nás zabil. Takže víte co? Za koho si zahrajeme? Sniper. Není to moc chytré, protože já nemám rád. Sniperky ani snipery. Nenávidím všechno kolem nich, ale risknu to. Tady si tak musíme nechat nabít. A vlastně, proč vám to říkám? Vy všichni určitě hrajete Team Fortress. A jste v tom větší zkušení mazáci než já. Já vím, já neporazím vašich nahraných 9000 hodin. Tak, počkáme si, až to nabije a pak tam vletíme. Je někdo... Umři, je, netrefili jsme se. Trefili jsme se, ale neměli jsme to pořádně nabité, fuck. Ne, už nikdo, ne, to je moc trapné. Dáme si scoutowny rychlej. Trolololololo. Můžeme dělat double jumpy jako Mario. Tak, no tak, pojďme. Ne, co tam, co chce? Scout versus scout, který scout je lepší scout? Který scout postaví lepší stan? If you know what I mean? Ne, to jsem ho ani jednou netrefil, že nemám ani assist? Asi ne. Asi můj scout stojí pěkně za nic, tak tady si počkáme, až tady někdo půjde. Co to tady je za hádku? Hned to vyřeším. Ano, Demoman zase tady vyvolává hádky. A čau, zdravím. Medic.
Kde je nějaký medic, potřebuji medika. Tohle nebylo chytré. Čas na pyra. Spamneš si jako pyro. You don't say. Je, zase vidíme krásně. To mi chybělo. Já miluju prostě Valve, jak dávají pořád takové skvělé updaty. Umí prostě potěšit svoje fanoušky, svoje hrací fanoušky. Umí udělat hru, kterou nás hodně potěší. Zaručeně potěší. Tak, v tomto díle už jsme se naučili plno věcí, jako třeba, že nemáte Team Fortress nahrávat na 40 fps, ale na 30, což je dobré vědět. No tak umři už, ten měl výdrž, já bych chtěl mít taky takového pyra, protože můj pyro nauce taky takové výdrže. Co chceš? Heavy, nemáš co tu dělat. Rychle musíme přijít s nějakým geniálním plánem, a to je dát si Heavyho. Tyjo, já to nesmím střídat jak ponožky už ty hrdiny. Tady se spolu o teleport, ale oni neví, že ten nejtlustší vyhrává. No ne, vždycky, ale zabere nejvíce místa. Tak, co tam dělá ten scout? Zadní vrátka? Ne, to tady takhle nefunguje, kamaráde. Attention, 5 minutes left. In the mission. Já jsem úplně zapomněl, co nám říkám. Jo, já bych chtěl ten nový plamenomet někdo. Rainbower. Aha, jmenuje se Rainbower. Ten bych tak chtěl. Kdo mi udělá takovou radost a koupí mi ho k narozeninám, které mám v prosinci. No tak, zabíjejte všechny ty menstruační. Kdyby v našem týmu byly ženské, tak je zabíjejí o 106. Která holka mi měla ráda menstruaci, že? No někteří z toho možná mají radost, že je to utěší, protože ví, že nejsou těhotné. Tak, pojďme. Pyro, ne, spy, ne. Další pyro. Come on. Incoming, potřebuju medika, no tak dej nějaký medik, výborný, a ten náš, dobrý, sorry, come on. Spy, zase špion? Jsou hrozní. Double shot, co to tam řval? In your ass. A teď je tady prava. Oh, dva heavyové, dva uberchargery. Tomu říkám show a jsem mrtvý. Jsem mrtvý, ale to vůbec nevadí, protože jsme aspoň trošku pušli. Si pamatuju, že jsem jednou hrál s jedním Rusákem Team Fortress a on akorát furt říkal do mikrofonu push, push, a to bylo všechno, co říkal prostě celou dobu. Když se hralo na mozí. A tady bude v tomhle koutě ten pyro. Ne, on mi obelhal, jak mi to mohl udělat ten pyro. O, má oranžovou brokovnici. Esubaroflex se mi směje. Co pak? Proč se mi směješ? Čekám vysvětlení. Já v tom ohni nemůžu rozeznat, jestli jsou modrý nebo červený. Aha, ten tam má sice úžasné bílé, ale tomu nepomůže. Medic taky dole. Tak pojďte, budeme tady kempit. Uděláme. Aha, sakra, ne! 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 Já nechci umřít. Já chci ještě si dát sandwich. Ha, pyro, čau. Čas na sandwich! Ne! Tak to jo. Já miluji hra. Jo, dostal jsem sekerku, a co ještě? O, dostal jsem Charit Pocket Lint. To vypadá jak koks. Je to kokain? Já nechci kokain. Našel jsem dvě věci, respekt. To se mi nikdy nestalo ještě. Toaleťák. Let's roll. Jo. Tak. Nikdo mě léčí, což děkuju. Řeknu mu thank you, doctor. Ne, řeknu mu na zdraví. Tak, tady zabijeme toho Heavyho. Ani vůbec neví, kdo ho zabil. Vůbec neví, že ho někdo vidí. Že na ním někdo... To už si může doplnit každý. Ale myslím, že znáte písničku Ta holka v mém sklepě. A zase umřel. A kde je medic? Kde? Medic mě zklamal.
tu se získávají samé achievementy, samé věci se získávají. No tak, výborný teleport, hodný engineer. Tak a jdeme zabíjet. Darnajde, můžu se vždycky ne. Schovat. Je, dobré vědět, můžu se schovat. Ne, co tady chce ten, hej, co si to, viděli jste, jak on si tam machal tou mačetou vlastně a zničil nám ten, nevím, jestli to byla sentrina. Nebo jestli to byl dispenser. Co tady dělá ten demoman? Moc velký pyrotechnik, výborně, já jsem zmražen. Tak. Uděláme taktickou změnu. Taktickou změnu. Chce to taktickou změnu a ta taktická změna bude to, že si dáme medika. Natáčíš videjko. Možná. Tak. No tak, medic, ženy a medici první. A jelikož tady není žádná žena, možná pyro, tak já jsem nezdvořilci jedník. Tak. Ne, já nechci konec. Pomoc. No, ne. Tohle bylo mrzuté. Prohráli jsme na celé čáře. Ani medaily nemám, co to jsem za člověka bez medaile? Ach jo, já mám rád medaile. Dobrý, dáme si ještě jednu mapku a uvidíme, jak to půjde. Debilní pepsina, proto si ji dám. Dobrý, tak, můžeme pokračovat dále, jen co se nám načte mapa. Což bude zaujímat dlouho, mapa Thunder Mountain, výborně. Payload, vozík, jo, tak se mi to líbí. Všechno prázdné, už tady nic není. Ne, nechci matonku. Tady mám svůj ovladač, gamepad na počítač. Chci s ním rozjet gameplay na San Andreas, možná i let's play, na to GTAčko. Budu hrát pěkně s ovladačem na počítač, abych měl auto aim, takhle já si ulehčuju život. Menstruační tým, půjdeme tam. A jdeme zabránit nepřátelskému týmu v posunu vozíku do tvé základny. Do naší základny. Já jsem to nečetl, to jsem říkal z hlavy. Tak. Jo, tuhle mapu trošku si pamatuju ještě. Půjdu k modným. Červená znamená krev. Menstruace. Tak. Tak, tady se na ně počkáme. Takhle, ať nás nikdo nevidí. A proč nemám molotov? Proboha, jsem pyro, proč nemám molotov? A vyzkoušíme, jestli více je modrý tým. A co pak je modrý... Modrý tým. Jestli bude vidět, že to je šmoulý tým. Tak, výborně. Healujeme medic. Ne, já to kašu, já tam tak vyskočím. Ne, tady má někdo Rainbower. Já chci taky, to je Rainbower. To je Rainbower, já chci Rainbower. Prosím, kupte mi ho někdo k narození nám. Ne, on stojí honě 3 eura nějaké. Já chci Rainbower. Hned s tím udělám video, když mi ho koupíte. Já chci Rainbower. Proboha, hizap tu je. Počkat, jak se mluví do chatu. Jak se mluví do chatu, jak... Ne, už jsou tady. Ne. Ne, umřel jsem. Jsi si skýt, už jsem zapomněl, jak se mluví do chatu, kurva. Jak se mluví do toho zpropadeného chatu? Jdi doleva, ne. Ne! Možnosti? Skrčit se komunikace, použít hlasovou komunikace večkem. Co tu chceš, Hizabe, sakra? Aladdin, motherfucka? No, I fucked your wife, yes. Buongiorno, si, signore, si, oh no, prego. Buongiorno. Da, vaffanculo, vaffanculo.
Bacha, fight tam je. Dobrý, tak teď jsem si trošku pokecal tam s nima. Heavy. Flygun má poštovní schránku, bacha, raň ho. Jako poštovní schránku? Já používám poštovní holuby. Seknu dárku, ne? Hohoho, moc vtipné. Oh yeah, you so horny, right? Right. Taháme. Tak, dobrý konec raníček, teď tady budeme zabíjet s Heavym, to by chtělo medika, tam jich bylo tolik, oni mají nějakého dobrého medika, dobrý, tak kvůli to, že mají dobrého medika, tak si dáme pira. Trošku ujetej, ne? Tady všichni už mluví do chatu, to nemá smysl mluvit! Sakra, budete slyšet víc než mě. Ne, to je moc daleko, tam se nedostanu, musím použít zadní vrátka nějaká, to teď půjde těžko. Ale zadní vrátka! Jak se vám líbily zadní vrátka? Dva lidi utrpěli a umřeli kvůli mým zadním vrátkám, což je nejlepší taktika, když jdete za pyra. Ne, oni zastahají ten vozík, zas pušujou. To by se tomu Rusakovi, s kterým se mi neuhrál, nelíbilo. No tak, kdo tady pušuje ten vozík, ty! Ne, ten engineer tam pušoval ten vozík. Ne, pyro souboj! Jo! Ne, další pyrosouboj, já nezvládám dva pyrosouboje. Flygun dole. Pyro je fíj. Tak, Pyro ty je žena. Ne, pyro není žena, pyro je frajer. Ne, to nejde, to nejde, to nejde, takže si dáme snipera. Já tady dělám tak skvělé taktické změny, to není ani možné. No, no, I fucked your wife, yes, and your sister too, yes, yes. Ježíš Maria, tady nějaký Američan nám říká, že tady znásilnil, ale že něco dělal, fakoval s naší sestrou a ženou. Nevěděl jsem, že už mám ženu. Žádnou reklamu, kurně, natáčím, Hizabet. Yes, yes, she fucked for my dick. Tak, no tak, no tak. Ne, on neumře. Ne. Tak, počkat. Ne. Neumíme to, umíme to jenom zapírat, jdeme zapírat. Jsi debil. Buďte ticho. Flygane, daj si mute. Tak. Ne, nedám si mute, já ji chci poslouchat. Tak, tady, ne, umři, on měl medika. Nesmíme jim zabránit, prostě, dostávám sice na frak, ale já jim nesmím zabránit v ušování vozíku, to nesmím dovolit. 7 minut a 30 sekund jim to myšky nebo, musím zabránit, to se mi ale nechce. No tak pojďte. No tak, Pyro, ne, teda Spy, teda nevím kdo ještě, tady se schovám. Pyro je tam a tam se schovám, takže já půjdu za engineera a postavím sem trinu a budu čarovný. Dobrý, už se utyním, dneska jsem trošku moc hyperaktivní, že bylo vysvědčení. Postavím dispenser tu dole. Aha, tak to bylo rychle dole. Takže já si dám opět heavyho tu hore. Ach jo, proč já z této hry mám jenom srandu a neberu to vážně. Už bych to měl brát vážně, dobrý, od teďka to beru vážně. Od 3, 2, 1, beru to vážně. Tak. Jako Flying Gun natáčí na YouTube nebo něco takového? Tak, jeden mrtvý, tak ještě ten Heavy. Heavy mrtvý. Ne, tam jich je moc, ti nebudou mrtví, tu se zakempím. A to se vyplatilo. Is best friend, teď to nepíše, že ho ownuju, ale teď to píše, že jsem svůj nejlepší kamarád, tak to jo. Konečně už nejsem forever alone, nice. Ty vole, tady je nějaká zrada, ne, to je můj Pyro, to je v pohodě, to je celý. Ne, tam ten sniper musí umřít. Ne, já jsem věděl, že to byl Spy, normálně, to byl Spy.
A už si dám mute, já je nechci poslouchat. No, to mi to ještě nevysvětluj, že on natáčí na ten YouTube nebo něco? Ježiš, ne, já natáčím na RedTube. Zvuk. Ne, komunikace. Počkat. Neumím mutovat, jsem dement. Psat zprávu, zavolat medika, on to umím taky. A kašu na ně, nebudu si je mutovat, jak se tady melou blbosti. Tak. Ne. Jdeme dále. Ne, ten heavy dole půjde, ten půjde. Viděl jsem ho už ze 100 metrů, viděl jsem jak mu svítí pleška. Ne. Budu tady kempit za vozíkem, to je úžasné místo. Amore, ne. Jo, kritiky, právě včas, výborně. Medic. Medic, někdo za mnou, co to je za zradu? Jak se mohl dostat za mnou, tak to je hodně talentovaný heavy. Ne, to je Hiza. Hizabe, co si to dovoluješ? Neodpovídá. Ne, není to talentovaný heavy, je to akorát Hizab. Používá cheaty, hrozný cheater ten Hizab. Tam je. Výborně, rychle umřel, nějaký náš, dobrý. Zatím to nějak dobře to vracíme, pušujeme je zpátky. Ne, ten heavy, ne, tomu nevíde. Tady tak půjdu a z tohohle okýnka je budu střílet. To zní jako skvělý plán. To je tak skvěle vidět ty těla tady svítit na zemi, za chvilku vidíme i toho heavyho, jak svítí, přesně tak. Oh, super, mám medika, ani jsem si nevšiml. Oh, mé kritiky nevydržel, nikdo nevydrží moje kritiky. Kam zmizel můj... Ne, do naboje! Kam zmizel můj medik, sakra, já jsem o ní tak dobře pečoval, on dobře pečoval o mě. To není mohli fér, jsme být super tým do konce života. Babka. Kde je někdo? Musím... já jsem někoho zabil, tam někdo byl a sakra, oni pušujou. To nesmím, to nedopustím. To je teď souboj mezi mnou a Hizabem, já nedopustím, aby vyhrál. Jestli vyhraje, tak... Ne, to se nesmí stát, nechci ani pomyslet na to, co se stane, když vyhraje modrý tým. Impossible. Tak. Tady si dělají obchody. Ne, co tam ten heavy dělá? Bez medika, bez medika nesmí nikam jít. Dostávám mini kritiky. Kdo mě zazabil? Spy! Sakra! Tak snad má tady být pyro a dělat spy checky. Tam nejsem si zjaví na toho Black Mamba, co tam mluví do mikrofonu, sakra. Tak. Jo, ne, on trošku pushnul, musíme to pushnout za zpátky, výborně. Ne, tam byl scout. Tak, super, dostali jsme se tu. Půjdeme tady nahoru a od tam, ať to budeme krýt. To bude dobré, to nám vyjde. Ne, já jsem ty polyglot, man. Super, tady to je dobré místo. Ne, kašlu na to. Musím se furt hýbat, nebaví mě to být na jednom místě. Ne! Zrada od demomana. Půjdeme na tohle místo a z tohle okýnka je budeme střílet. Co tam, ten náš nebo? Co tady ten medic dělá jako? Čau mediku, si mrtvý. A on si myslel, že jsem nevěděl, že spaj. A co tady dělají? Sakra, jak oni se mi dostali dozad, výborně. Výborně, a zas dozad jsem se jich dostal já, protože... Dobrý. Protože... Oni byli těmi otočení zádi, když se mi dostali dozad a v tom případě já jsem si jim potom dostal dozad, když jsem se otočil. To je skvělá hra, miluju to. Ne, co si dovoluje ten scout? Nic nebudeš pušovat. Pušuj na záchodě, ne tady. Tady jde. No, myslel si, že mu to projde, ale vůbec. Zase takový vůbec nejsem. Tohle to je ten náš, dobrý. Nemám náboje. Rychle vezmu tady, dáreček. Ještě 50 sekund, to zvládnem. Jo, super! Upper charger. Tak pojďte.
Výborně. To byl super abrčáč právě včas. Good job, medic. Tyjo, ale teď je tady nějaká revoluce. V ruce nějak všichni se zbouřili a jdou pušovat vozí, to vypadá. Pojďte, to dáme. To dáme. Yes. Jeden kill za druhým, to jede. Yes. Brouka, prý jsem se s ním rozešel. Ne, ani ty ne. Teď jedu, to byl kill streak. Jo. Jo, Hizap je noob, nezvládli jste to. Sorry, Hizapko. Tak já jsem se připojil později, že, takže... A výmluvy, výmluvy. Víš co, radši tam pust Tobiáška, já ho mám radši. Než mě. No výborně, takže dnešní úkol jsme splnili, zničili jsme modrý tým a teď už můžu šťastně ukončit toto video. Takže jestli se vám toto video líbilo, určitě ho olajkujte, okomentujte a určitě se i přidejte na moji facebookovou skupinu FlyGun.cz, samozřejmě jak jinak. A mějte se krásně a užijte si prázdniny. Čau.